Já jsem Filip Procházka a povím vám něco o tom, jak si myslím, že by se měly psát modely s doktrínou, aspoň tak rámcově. A hnedka na začátek, jupi, včera jsem konečně udělal to, co jsem odkládal více jak půl roku, takže ty věci, co byly v masteru, v eventech, v konzoli a ještě nějaký další věci a v doktríně, tak jsou otagovaný. Takže... já vím, vám je to jedno, vy jste celou dobu na masteru, že? Takže, co si povíme? Jak psát entity, nějaký základy, protože jsem se, když jsem si připravil tuhle přednášku, hodně jsem se řídil tím seznamem, co tam vypsal Milo, co by ho zajímalo. Potom si myslím, že s tím souvisí práce se schématem, jak se ty entity používají a povíme si něco o efektivním pokládání dotazů v modelu. A pak si ukážem nějaký úplně jednoduchý modelový třídy a ještě tam bylo změněné kešování, tak si ukážeme, jak se kešuje. Takže jak psát entity? A úplně na úvod zapomeneme, že existuje databáze. Všichni zapomeňte, že existuje databáze. Nic jako databáze neexistuje, máme jenom třídy. Třída artikl, která není v databázi. Ani její data nejsou v databázi, databáze neexistuje. Mám komentář k tomu článku a protože existence komentáře nemá smysl bez článku, tak má v konstruktoru článek, který vyžaduje a uloží se do property. A pak mám artikl, který si v konstruktoru inicializuje prázdnou kolekci a pak mám metodu addComment, přes kterou přijímá komentář. A tohle je strašná prasárna, protože tímhle v podstatě si odhalíte nějakou vnitřní implementaci té třídy a to, že má v sobě nějakou kolekci, je v podstatě jakoby, když to vezmu jednoduše, tak implementační detail, který byste jako neměli odhalovat. A když už ho odhalíte, tak byste neměli dovolit zvenku, aniž by ta třída nad tím měla kontrolu, modifikovat tu kolekci. A od DB Doctrine 3 už se nebude používat base entity, doufám nikdo, a postupně začnete všichni přepisovat na Magic Accessor, kdo používáte base entity. V podstatě jediný rozdíl mezi base entity a Magic Accessorem je, že tenhle by default vrátí tady v těch magických getComment vrátí retailní kolekci. Takže vezmu Magic Accessor, místo toho, abych dědil, tak dám use, takže nemusím už ani dědit, takže traita. A to dělá úplně to stejné, co dělala base entity. To znamená, že máte magii na ty protected properties, abyste si s tím mohli, jakoby, je to na prototypování, není to jakoby finální stav, ve kterým by ta entita měla být, když s ní skončíte. Je to prostě na to, když se vám nechce psát třeba 20 getterů a setterů, protože je to blbost, jo, tak nevíte ještě pořádně, jak se ta třída používá, tak tam hodíte Magic Accessors a pracujete si přes ty magický vygenerovaný, ta magický automatický gettery setry. A jsou tam i magický accessory na kolekci. Takže místo toho, abych použil private comments, tak já si tam dám to use Magic Accessors a dám to jako protected. A tím v podstatě řeknu tomu Magic Accessoru, že jako to může zpřístupnit zvenku. A v ten moment můžu jako nad komentářem a pracovat jako nad kolekcí. Můžu normálně z nich číst, filtrovat si je, volat si na to matching a takový ty srandy, který se hodí, ale nemůžu do toho zapisovat. A on mi to řekne, že do toho nemůžu zapisovat, že dělám prasárnu. A tady tyhle metody nad kolekcema tam jsou automaticky, takže když jsem línej a chci si tam něco vyzkoušet, hrát si něco si naprototypovat, tak si tam hodím Magic Accessor, hodím si tam prostě, že je to protected ty komentáře a mám tam automaticky tyhle metody a nemusím je vůbec psát. A v momentě, kdy třeba vím, že už jak se to bude přesně chovat, tak změním protected na private a napíšu si tam ty metody. Například zjistím, že nemá smysl, aby se u komentáře měnil článek, což třeba u někoho může mít smysl, u někoho nemusí. V tomhle případě jsem se rozhodl, že to nemá smysl, tak to hodím zpátky na private a dám tam jenom getter. V ten moment je článek vyžadovaný argument v konstruktoru, to znamená, že nejde komentář vytvořit bez toho, aniž by měl článek, a zároveň nejde změnit, protože má jenom getter.
a už na to nikdo nešáhne, protože magie mu to nedovolí ani. Stejně tak, doteď jsem mohl mít třeba Published Protected, protože jsem si s tím třeba nějakým způsobem hrál, a teď jsem se rozhodl, že se mě bude víc líbit, když bude mít Article metodu Publish, která nastaví Publish na True a Ist Publish mě vrací. Nebo bych tam mohl mít třeba nějaký Daytime, že tam hodí New Daytime, prostě co se mi líbí. Ale už třeba se rozhodnu, že nechci používat Getry Asset, tedy mám třeba nějakou hezčí metodu, přesně jako to mluvil Matěj. Tak teď, když všichni víme, že když píšeme entity, tak nad tím máme přemýšlet, jako by databáze neexistovala, tak teď si zase vzpomeneme, že existuje, protože ORM-ko používáme, protože používáme databáze. A řekneme si o tom, jak funguje životní cyklus entity, který s tím hodně souvisí a který je taky důležitý. V podstatě máte tři takové základní cesty, jak s tu entitou pracovat. Vytvoříte si ji, persistnete si ji, v ten moment, když si ji persistnete, tak doktrína jakoby začne vnímat, že ta entita existuje, že ten objekt existuje a začne se o ní starat. A flushem ji dostanete do databáze, se synchronizujete s databází. Další máte load, update a zase to flushnete a doktrína zase to uloží do databáze. A nebo si ho načtete, smažete a řeknete, ať to prostě smaže. A důležitý je uvědomit si, že ta entita v podstatě z pohledu té aplikace začala existovat v momentě, kdy jsem ji vytvořil novou instancí. Ne ten moment, kdy jsem ji persistnul nebo vložil do databáze a přestala existovat až v ten moment, kdy jsem ji smazal. To, že třeba zmizela mezi tím z paměti, protože skončil request, je nepodstatný, protože ta entita je doktrínou vytvořená nějakou jako její magií vnitřní, která zaručí, že když ji načte, tak se nevolá konstruktor. Takže z pohledu té entity ona nikdy nezmizela. Furt tam jako je. Což je docela jako důležitý si uvědomit, si myslím. Aby entita byla entita, tak je potřeba, aby měla metadata a aby byla zaregistrovaná nějakým způsobem. Takže, protože nejjednodušší způsob, jak dát entitě metadata, jsou anotace. Samozřejmě existuje ještě XML a YAML, tak ji hodíme tady, že je to entita a že má sloupeček title, stringovej, a že má třeba komentáře, too many, a že je to array collection. Zaregistrujeme si všechny ty rozšíření čtyři, a ještě tam jsou nějaké další věci, ale řekneme prostě, že ta entita je v namespaceu app, který je mapovaný na adresář appdir, to všichni znáte, že jo? A teď potřebujeme, aby se ta entita měla kam uložit, tak samozřejmě používáme schéma tool, protože doktrína, pokud k tomu nemáte nějaký extrémně dobrý důvod, tak byste měli preferovat přístup code first, což znamená, že napíšete entity a pak řeknete doktríně, ať vám vygeneruje to schéma. Takže si můžete dát schéma create, který vám vydumpuje kompletně všechny SQL, který potřebujete k tomu, abyste sestavili databázi podle toho vašeho mappingu. A další důležitý komand je update, který vám vypíše rozdíl oproti současné databázi, na kterou jste připojení. A tam je ještě jeden takový přepínač, který vám nebudu říkat, jak se jmenuje, protože ho to nebudete používat. A budete používat jenom dump SQL, protože vy se chcete podívat, jaký SQL vám vygeneruje. Chcete se podívat, protože doktrína je sice chytrá a občas třeba trefí, že nějaký article ID jste přejmenovali třeba na něco jináčího, že jo, třeba na author ID, protože nevím něco, ale občas si to jako netrefí, že jo, a pak se budete divit, když vám dropne nějakou referenci a nahradí ji za jináčí a vám najednou nebudou sedět data, že jo, to jako nechcete. Takže se chcete podívat, co vám vygenerovalo za SQLka a pak je ideálně pustit ručně. A úplně nejlíp použijete migrace. Například Doctrine Migrations, nebo ty migrace, o kterých bude mluvit Honza Tvrdík, to je jedno už, ale používat migrace je super věc. A nebudu to rozvádět, protože o tom bude mluvit Honza. A použití pak, už jsme si řekli, normálně přes New, přes nějaký nepotřebu, aby mě to vytvářel Entity Manager nebo něco, protože ty objekty dokážou existovat bez toho, aniž by byly persistovaný, nebo prostě nějak jako se o ně doktrína zajímala, takže já si je vytvořím, udělám si s nima, co chci, a pak jí řeknu, persistni to, flushni to. A když to pak chci vytáhnout, tak si to vytáhnu, upravím si ju a zase si to flushnu. A teďka trošku víc v kombinaci s nete. V prezenterech většinou najdete něco takového, jako ten úplně nejzákladnější použití
že si vytáhnete podle nějakého IDčka, třeba článek, a pošlete si ho do templatey, nebo si vytáhnete pomocí Find By nějakou kolekci, že jo. Ve formulářích spousta lidí se na to se snaží nějakým způsobem udělat nějakou magii, která by to za nějakou na ten artikel nebo na nějakou entitu dostala. Ale třeba v rohlíku jsme to v podstatě nikdy nepotřebovali a nikdy jako nenastala situace, že by ta entita byla, měla jako možnost se jedna ku jedné namapovat z toho formuláře. Takže v podstatě já jsem se pokoušel vytvořit nějaký jako zajímavější doctrine forms, abych jako mohl dělat to, že mám nějaký fieldy na tom formuláři a jedna ku jedné je přemapuju na tu entitu, jenže to hodně podporuje používání setrů, kterému byste se v ideálním případě měli jako vyhnout. A ono to jako nedává smysl, protože ty use cases jsou velice specifický. Třeba máte nějaký formulář, který mění jenom nějaký věci a máme třeba jenom jeden formulář, který jako edituje celou entitu v celé administraci. Takže já jsem se nějak nedostal k tomu, že bych to fakt jako reálně potřeboval v té aplikaci, to mapování. A vždycky jako pracujeme tímhle způsobem, že si tu entitu tam vytvořím, persistnu, flushnu, a nebo si ji vytáhnu nějakým způsobem, modifikuju a zase flushnu. Že? Tady mám sice příklad se setrem, ale to je zrovna takový hloupý příklad. A nebo samozřejmě můžete mít nějaký chytřejší formulář, který umí create edit, a nebo ty nějaký doctrine forms integrace. Myslím si, že někdo psal v té komunitě pro doktrínu ještě další, ale jelikož já jsem to nějak nepotřeboval použít, tak si nepamatuju přesně název. Ale myslím si, že někdo to napsaný má, kdybyste to hodně potřebovali. Jo? David. V čem to máš? Jak se jmenuje ten tvůj namespace? Librete. Librete. Kdybyste to hodně potřebovali, tak koukněte do Librete. V komponentách, no tak zase stupidní, že jo. Vím, že mám komponentu, která vykresla nějakým způsobem článek, tak ji ho předám a zase si ho vykreslím nějak, že jo. To zajímavější, netriviální dotazování. Doktrína by default na repozitářích, které se používají na dotazování v doktríně, tak má nějaké jako základní metody find by, find one by, a kdyby doktrín tam v tom svým repozitáři, který od toho původního dědí, přidává nějaké metody navíc. Například to count by a find pairs tam jako není, to je navíc. A hlavně všimněte si té tečky, která vám umožní ptát se přes relaci. To tam vůbec není v tom výchozím, v té výchozí doktríně. Já jsem to tam dodělával, protože mě nebavilo na takový triviální věci psát dekvelka. A umí to i jináčí věci než jenom equals, což taky umí jen ten výchozí repozitář, umí jenom equals. A samozřejmě, když už pak jako nestačí, že jo, protože většinou, když se dotazujete z toho repozitáře, tak si vytáhnete třeba jednu entitu a když pak šaháte na ostatní, tak vám to tam dělá nějaký lazy loading a vy si chcete nějakým způsobem zoptimalizovat to, co se vůbec načte. Tak použijete dekvelko, což je dotazovací jazyk jako SQLko, ale nad entitama, to znamená, že se neptáte tabulek, ale ptáte se jako nad entitama, on vám to přeloží na to SQLko. Tohle je použití s Query Builderem. A pak mi to, řeknu mu, vybuildí mi tu query, on mě vrátí nějaký objekt se s tím stringem z té query a zavolám si to, getResult mě vrátí prostě do pole těch entit. A nebo můžu použít native query, když jsem hodně v koncích. Tohle jsem zjistil, že hodně lidí jako vytýkají doktríně, že třeba jsou věci, které vůbec jako v ní nejdou udělat, tak jdou udělat všechny. A navíc si můžete napsat vlastní funkce do dekvelka. Třeba můžete, vím, že je balíček rozšíření Doctrine Extensions od maintainera Doctriny Beverleye, který tam přidává asi 40 dalších funkcí z MySQL, které tam vůbec nejsou by default, protože Doctrina v tom základu má jenom funkce, které jsou ve všech databázích implementovatelné nějakým jednoduchým způsobem. Takže třeba ty MySQL funkce si tam musíte jako hodit jakože ručně, říct, že tam prostě chcete použít. A můžete si klidně napsat nějaký funkce na Postgres, že jo, když používáte Postgres. Takže jako není potřeba se jako klepat z toho, že prostě přicházíte na nějaký funkce té databáze, když je prostě můžete použít. Akorát zrovna tady ten přístup s tím native query je hodně ukecaný. Ten result set mapping se to snaží usnadňovat, protože tam jsou nějaké chytré metody, které vám často SQL pomůžou i vygenerovat. Ale jako je to hodně ukecaný, no. Ale jde to. A další věc, co přidává kdyby, tak je result set, který jako se mi hodně líbí, protože se mi nelíbí tenhle přístup, že si nějakým způsobem spočítám, kolik mám prvků
a pak si rozhodnu offset a len a pošlu si to do modelu a chci už jenom ten výřez. Daleko více mi líbí přístup, jo, a ještě teda samozřejmě musím implementovat tady takové otravné metody. Mně se daleko víc líbí přístup, že si vrátím result set, ve kterým je jakoby nějaká kolekce a je to kolekce všech článků. A to, že nejsou v paměti jako v podstatě detail, že jo. Mám kolekci všech článků v tenhle moment, který jsou v databázi, akorát nejsou načtený. A já se pak můžu, když to nasetuju do paginátoru, ten result set, tak on, tam je metoda apply paginator, která s tím paginátorem umí jako komunikovat s tím netím výchozím a automaticky sama sebe ten result set umí spočítat. Protože doktrína umí vygenerovat SQLko, který jakoby počítá, kolik těch záznamů tam je automaticky. Takže já si zavolám count, nemusím to SQLko vůbec psát, zavolám si count tam vevnitř, to dělá ten result set, nasetuje paginátoru, kolik jich je, a pak se paginátoru zeptá, na jaké stránce. Takže si sám nasetuje offset a limit a vám se tady vrátí třeba 20 článků. Jenom takhle, na těch pár řádků. A samozřejmě, protože tohle nemusí být vždycky optimální a ne vždycky takový SQL na ten count je optimální, tak existují DB Query Objecty, které jsou takový jako už pokročilejší koncept, kde si skládáte dohromady ty SQLka tak, jak potřebujete, do vlastní třídy. To znamená, že nemáte jako repository s jednou find něco, ve které je prostě na 15 řádku nějaký DQLko, ale máte třídu celou, kde je to jedno DQLko, je rozdělený na různé metody. A pak píšu metodu třeba in kategorii a hodím si do thisFilter funkci, která mi nasetuje query builderu, že ho chci vyfiltrovat, že nějaká question má kategorii nějakou a přidám sem ten parametr. A nebo si tady udělám metodu with last post, která dělá to, že zase do selectu mě přidá funkci, která přidá na query builder nějaký select a nějaký join třeba. Tady tohle je hodně rozepsaný v dokumentaci. To je jedna z mála věcí, kterou si myslím, že má odokumentovanou docela dobře, takže celý ten příklad si můžete prohlídnout v dokumentaci. To tady nebudu ukazovat, to se tam nevleze. To je tak na 15 těch obrazovek. A pak se to používá takhle jednoduše, že si vytvořím novou instanci té query, nakonfiguruju ji a pošlu si ji do repozitáře a on mě prostě vrátí result set, který v tenhle moment ještě neobsahuje nic. Já si ho můžu nastránkovat, až pak si ho jakoby zhydratuju, že si až v ten moment položí ten dotaz na ty jednotlivé entity. No jo, ale to mi neřeší úplně všecko. Například 1 plus n problém, že jo, kterýho se nechci nějakým způsobem účastnit, protože ten lazy loading mě v některých případech může udělat to, že načtu si články a pak mě udělá jeden dotaz pro všechny komentáře nebo nějakou podobnou blbost. Nebo načítám komentáře a teďka se vždycky zeptám na autora a zase mě udělá další dotazy. To nechci, že jo? Takže problém, pointa je, že zabíjí to výkon a to nechceme. Takže jo, udělám si join, co by se mohlo stát. A máme ještě horší problém, m krát n. Udělalo to to, že mimochodem to je přesně ten problém, který řeší Net Database a LeanMapper a Notorm. Udělalo to to, že pro každý komentář je v tom výsledku ten článek znova. Což by jako nevadilo, že jo, ty data zase tak tolik nežerou. Problém je, že doktrína, když to pak načítá, tak ona se musí na každém řádku podívat, co tam je za data a rozstřídit je pro ty jednotlivé entity. A čím víc dat načítáte v tom resultu a čím víc entit tam máte zároveň joinutých, tak tím je to pomalejší. Takže jako to zase nechcete, že jo? Takže potřebujeme to nějak zrychlit. A jak to dělat efektivně? V tom základním query objectu, když něco selektujete, dáváte si tam jako to a select a joiny, tak pravidlo je, že vždycky tam joinujete jenom vazby, které jsou to one. Můžete filtrovat to many, ale nikdy je nedávejte do selectu. Vždycky selektujte jenom to one. A to many se načítají až v dalším kroku, až v momentě, kdy jsou ty to one vyřešený. Tady tohle dělá nějakým způsobem ta Net Database automaticky. Problém je, že ona to si to může dovolit, protože ona nemá jakoby plnohodnotný entity, doktrína je má, takže tohle se v podstatě strašně těžko obchází. A řeší to kdyby pomocí post-fetch eventu. Jo, a samozřejmě v ideálním případě chcete konstantní počet queries. Tohle vypadá strašně děsivě, ale je to strašně jednoduchý. Mám metodu withComments,
Tohle je zase nějaký artikel z query. Máme to do with comments. A teď, tady mám, na tom objektu je už naimplementovaná událost on post fetch, kterou kdyby zavolá v resultu v momentě, kdy se vám načte těch 20 článků, které už jsou vystránkovaný a jsou prostě vyhydratovaný a máte 20 článků v poli, tak v ten moment se zavolá on post fetch. A pošle mě tam repozitář a pošle mě tam v iterátoru těch 20 článků. A tady ta zrůdnost na tom prvním řádku mě vrátí všechny IDčka, protože já jsem si udělal to, že jsem řekl tomu DQLku, aby mě ty výsledky nedala do listu, ale aby mě oindexovala IDčkem. To znamená, že já mám asociativní pole IDčko entita, takže já si můžu dovolit vytáhnout si z toho iterátoru ty klíče. A teď si udělám to, že tady vzniká ta magie. Doktrína umí v DQLku přepisovat properties, když si je načtete jakoby znova. A dělá to proto, že v podstatě dělá přesně to, co po ní chcete a to, co jí řeknete. Takže ona to udělá. A dělá to, že tady mám selectu z článku, což se zdá jako blbost, že selectu z článku znova, ale jenže já vím, že ten článek už je načtený, takže já mu řeknu, že chci jenom IDčko. A to řeknu pomocí partial article ID. A protože ten článek už je načtený, tak on ty ostatní nepřepíše, on si jenom vytáhne IDčko pro každý ten jeden řádek. A to, že tam IDčko budu mít třeba toho jednoho článku pro 15 komentářů, mě nějak netrápí. A pak mu řeknu, že chci vyprat komentáře. A řeknu mu, joiní mi do toho článku ty komentáře. A protože jsem selektoval z těch článků a joinuju do něho ty komentáře, tak on udělá query, která načte v podstatě všechny ty komentáře, které odpovídají těm článkům, vyhydratuje je a ty jednotlivé kolekce těch článků, já, komentářů, které patří k těm článkům, tak jim je nasetuje. A tímhle jsem v podstatě udělal to samé, co dělá ten database automaticky. Je to trošku kecanější, ale jde to taky. No, já si nemyslím, že to bude o moc kratší v DQLku. A spíš by mě to přišlo otravnější, protože bych tam musel nějak jako joinovat ty stringy s tím article class. Mně se víc líbí ten DQL, no. Ale šlo by to napsat ještě o pár znaků kratší. A například tím, že bych nepoužil set parameter, zahodil bych to tam inline, což taky přidává kdyby. A přemýšlím nad nějakou syntax sugar, takže kdyby vás někoho napadlo, jak to zkrátit tohle. Nemyslím si, že bude možný se to nějakým způsobem obejít, že tam vždycky něco takového budete muset napsat, ale myslím si, že to půjde nějak jako zkrátit, aby se to nemuselo psát tak dlouhý. Například ten partial je docela jako takový opakující se. Takže kdyby vás někoho napadlo, tak klidně založte issue, já se tomu bránit nebudu. Každopádně takhle se řeší 1 plus n a n krát n problémy s doktrínou. A samozřejmě pak si zavolám new article query, with comments, položí mi to dva dotazy, které budou efektivní a rychlejiš to v podstatě nenačtete s doktrínou. Protože byste si tam hodili eager, ale to by se vám pak načítali komentáře všude, kde byste načítali články, a to nechcete. A teď trošku toho pětivrstvého modelu. Repozitáře. Já jsem se vždycky strašně bránil tomu, aby se ty repozitáře dědili, protože v první firmě, kde jsem pracoval, tak bychom měli jako jeden repozitář bylo zpravidla na 4000 řádků minimálně. A mně se to jako úplně nelíbí. Takže proto vznikly query objecty. A tím, že vznikly query objecty, tak v podstatě zmizla potřeba psát nějaký ty find metody do těch repozitářů a zmizla potřeba ty repozitáře dědit. Takže jako já v podstatě repozitáře nedědím a mám vždycky jenom ten základní entity repository z Gdyby, který mi tam přidává ty cukrolátka a další metody tam v podstatě už nepotřebuju a všechny si je dávám do fasád a do servis. Jo, a repozitář z pravidla, jestli se nepletu, tak návrhový store znamená pouze čtení. Ale můžu si hodit ten repozitář, si ho podědit a hodit si ho do entity, jakože má nějaký jinačí repozitář, nějaký můj konkrétní. Donedávna to nešlo úplně ideálně, protože někteří to nějakým způsobem zkoušeli hackovat, jakože si to dávali jako služby, jenže kvůli autowiringu se to nějak celý rozbilo, takže se vám pak třeba vytvářelo několik různých instancí těch repozitářů, což taky není ideální. A já jsem to teďka i v té trojkové verzi před pár týdnama, možná měsícema, nepamatuju se, vyřešil docela. Akorát je to tam takový neúplně ideální, ale funguje to, už se to nevytváří tak divně. Takže teď si můžu normálně zaregistrovat repozitář jako službu, když to neudělám, tak kdyby Doctrine automaticky ten repozitář zaregistruje jako službu. Což mimochodem mi dovoluje si tam nějakým způsobem předávat závislosti, což doteď bylo prakticky nemožné. Protože byste se úplně vyhli tomu dědění a vůbec
nechtěli používat ten repozitář přes ten Entity Manager. A ten druhý zápis je takovej míň magický, protože v tom prvním zápise je problém v tom, že při kompilaci nevím, k jakému článku to patří, tak jakému, jaké entitě to patří, takže je docela složitý nějak jako skompilovat dohromady tak, aby to fungovalo dohromady. Tak proto existuje i ten druhý zápis, kdybyste chtěli jako to ovládnout a nechtěli tam pouštět tu magii, která to jako zjišťuje, jak to ve skutečnosti je, tak můžete prostě tam dát tak a říct mu, v jaké je entitě. A zároveň, co jsem dělal tuhle přednášku, tak mě napadlo hezčí syntax, takže tam možná ještě dodělám nějakou hezčí syntax na to. Fasády. To je taková úplně obyčejná třída, která prostě dělá, co po ní chcete. A používá se většinou jako ten úplně nejvyšší vrstva toho modelu. Jakože zapouzdruje všechny ostatní. A přes fasády většinou řešíte pak nějaký manipulace s těma entitama. Většinou je používáte v prezenterech v komponentách. Mimochodem repozitáře taky docela často používám v prezentech a v komponentách, protože občas si říkám, jakože se mi to nechce hnedka dávat do fasády, když nevím třeba, jak to bude vypadat. Tak udělám to, že třeba si vytáhnu repozitář v komponentě, napíšu si tam prostě DQL-ko a až vím, jak to má fungovat, jak to má vypadat a nějak mě třeba napadne, jak tu metodu pojmenovat, tak to pak teprve hodím do fasády. A občas tam třeba zůstane, že jo? Klasika. A díky tomu, že mám tu logiku v těch fasádách, tak pak mám snadnější pak nějaký sdílení napříč aplikací, protože jako obecně není dobrý mít nějak moc logiky v prezenterech a v komponentách. Ideálně úplný minimum. A fasády jsou takový vhodný místo pro flush, což je operace, která je docela náročná. Jak už to popisoval tady Matěj, tak problém je v tom, že doktrína v podstatě neví, co má uložit, co se změnilo, že jo. Tak proto jsou tam ty různé strategie, které nikdo nepoužívá. Ale jsou tam a fungujou. A on musí udělat div prostě na všechnyma entitama. Takže je ideální ten flush volat co nejméně krát. Ale není jako úplně smrtelně nezbytný ho volat jenom jednou. No a fasády zpravidla nemusí být jedna ku jedné k entitám. Takže třeba příklad, mám jako fasádu, která mám prostě na front, že třeba z ní čtu ty články. Tohle je takový úplně jednoduchý API, co jsem tady se smolil za 2 minuty, takže to nemusí dát úplně 100% smysl. A pak mám druhou fasádu, která prostě je pro redaktora v administraci a ten udělá to, že si otevře draft a pak ten článek třeba uloží. A v tom třeba nějakým formuláři můžeme mít signál, který článku nastaví, že je published nebo něco takového, takže pak na to nepotřebuji ani třeba další metodu. No a se rozhodnu, že to v ní chcou, tak si to tam dám, jak se mi to líbí. A služby já osobně řadím jakoby mezi fasády a ty entity na nějakou takovou úroveň, protože by měli nějakým způsobem dělat nějakou operaci nad těma entitama nebo na tou databází. Ale většinou je nechcete volat úplně přímo v těch prezentrech, většinou je chcete schovat právě do těch fasád a třeba jich zavolat 5 dohromady a flušnout jednou. A tak. Eventy. Eventy jsou takový strašně super, ale taky se s nima jde pěkně jednoduše střelit do nohy. Proto je dobrý používat rozšíření na eventy, od Davida, od Matěje, do PHP Stormu, abyste viděli, co se vám tam reálně spojuje v těch eventech. A máme 3 typy těch eventů v doktríně. První jsou lifecycle eventy a ty jsou takový úplně základní, že v podstatě doktrína vám zavolá metodu na nějaké entitě, v momentě, kdy jako nastane v jejím životě nějaká událost, například, že ji persistnu nebo že ji updatenu. Což ale já se tomu snažím vyhýbat, protože si nemyslím, že je to jako úplně ideální takovýhle věci magický tam dělat. Většinou se to takovýhle věci řešou těma dalšíma listenerama na jinačích entitách. Když se třeba na jedné entity něco stane, tak se to listenerama zpropaguje do jinačí entity. A reálně v podstatě máme v aplikaci jenom jednou použití tady těch lifecycle eventů a i tak bych to vyhodil. Nějak jako se mi to nezdá jako čistý úplně. Protože v podstatě tímhle porušujete ten stav té entity. Jakože můžete tím porušit ten stav, jako který by si ona měla držet. Například máte jakože byla vytvořená, tak to, že byla vytvořená, tak si dáte do konstruktoru. Jakože created at new date time. Nebudete si na to dělat takovýhle jako metodu. To je jako, tohle je mimochodem příklad z dokumentace doktríny.
A pak máte už jako ty velký listenery, který jsou jakoby třídy, a který implementují subscriber, který si hodíte jako služby a můžeme mít konstruktoru závislosti a voláváme taky doktrína, když se něco stane, ale volá je pro všechny entity, což nemusí být vždycky ideální a někdy to ideální být může, záleží, co od toho očekáváte. A pár verzí zpátky přibyly entity, listenery, který můžete nabindovat pro jednu konkrétní entitu. Takže pak se vám třeba tenhle listener volá jenom pro uživatele, ale ne pro těch dalších 20-40 entit, co máte prostě v paměti načtených, jako jinačích typů, ne instancí. Když se zavolám pro uživatele, můžete si něco udělat jen pro uživatele, což je jako ze zjevných důvodů výrazně efektivnější. A kešování, na to jsou v podstatě dvě věci vás budou zajímat. Budou vás zajímat result caching, což se zapíná na query. Na query prostě řeknete, že ho chcete použít, ten result cache. A lifetime je ve vteřinách, jak dlouho ta cache se má, na jak dlouho se má uložit, jak dlouho má být platná. A result cache ID je nepovinný argument, ve kterým si můžete nějakým způsobem poskládat vlastní klíč pro tu cache. Takže si pak můžete tu cache třeba někde i invalidovat. Jinak to moc úplně nejde. Musíš si vytáhnout, když nevíš jak, tak musíš si vytáhnout ten result cache driver. A ty si pak můžeš na něm zavolat, jakože chceš smazat ten klíč, jakože musíš si ho vytáhnout, myslím si, že z konfigurace. V configuration objectu je instance toho driveru, na něm si můžeš zavolat, že to chceš jako smazat ten klíč. A pak je teďka i novinka, myslím, že v 2.5 se to přibylo, strašně super věc, second level cache. Teďka i asi týden zpátky viděli nějaký další opravy do doktríne cache, který tam fixují bugy a už to začíná fungovat. A máte v podstatě tři základní strategie. Musíte první jako zapnout tu second level cache v doktríně a pak ji musíte zapnout pro jednotlivý entity. A musíte nějakým způsobem nakonfigurovat, protože jako cacheování je jeden ze dvou nejhorších problémů v programování, jak všichni víme. Takže máme tři různé strategie, read only, což znamená, že se to jednou zapíše a pak už se to neupdateuje, pokud nějakým způsobem tu cache nesmažete. No strict read-write je read-write bez zámku, což znamená, že když updatenete entitu, doktrína automaticky updatene i cache. A read-write má zámky, což znamená, že si v podstatě tu cache nepřepíšete. A kdyby doktrín má na to konfigurační sekci, v podstatě by mělo stačit zapnout si second level cache enabled true. Tam je strašně moc voleb, takže proto je tam další struktura na to. A my tam máme Redis, takže já jsem si tam hodil takhle, že chci driver Redis a takhle si tam můžu hodit z kdyby Redis instanci toho klienta. Protože já tady obcházím netcache, tohle používá přímo doctrine cache, tato implementace, tato konfigurace. Ještě abych to upřesnil, tak existuje balíček kdyby doctrine cache, který integruje nějakým způsobem doctrine cache a netcache, aby tam mezi tím byl nějaký bridge, abyste mohli prostě by defaultu jenom zapnout a neřešit nějaký driver, tak ono to udělá to, že to vytvoří bridge z té doktríny cache do nete cache, takže doktrína se vám cacheuje normálně tím výchozím cacheovacím způsobem v nete. Jenže to nemusí být vždycky ideální, například když chcete jako nějakým způsobem invalidaci a tagy a nějakou chytrou cache, tak to tam jako je, a pak si třeba řeknete, že to nechcete, že to chcete prostě přímo, co nejblíž k železu, tak si prostě nepoužijete ten default, ale použijete třeba Redis, a to už je konkrétní implementace té doktríny cache. A ten Redis, on vyžaduje driver. Ne kdyby Redis klient, ale přímo ten Redis, ten speclové extension, tu instanci. A ta se právě získává metodou getDriver. A takhle se pak zapíná ta cache na těch entitách. Prvá si zapnete, že chcete celou tu entitu cacheovat, ale ona necacheuje relace by default, jenom cacheuje fieldy. A když chcete, aby přímo jako se ukládaly IT relace, tak si to zapnete a i na těch relacích zase úplně stejně. Máme cache, strategie a pak můžete použít nějaký region, což nějakým způsobem vám grupuje ty entity do nějakých namespaceů. Používáš to někde na produkci tu cache? Nepoužívám, protože když jsem to zkoušel použít, napsal jsem k tomu tu konfiguraci, tak jsem tam narazil na bugy, které mě nějakým způsobem znemožňovaly to použít. Ale právě ty bugy, které jsem tam jako narazil, tak nějaký týden zpátky to opravili a otagovali, takže podle mě už to je jako použitelný. Ale vím, že jsem si, jakože hrál jsem si s tím, zkoušel jsem to a než jsem tam narazil právě na ten edge case s tím bugem, tak tam jako fakt bylo výrazný zrychlení, protože on právě
když si přečte ty data z té databáze, tak on má jako ten řádek, který není nějakým způsobem strukturovaný. Ale on si ho do té cache už nastrukturuje podle těch entit, takže on je pak má vygrupovaný, jako ty data, které k sobě patří, a jenom udělá to, že je for each-em jednoduchým se strašně nízkou komplexitou hodí do těch entit. Takže jako je to jako strašně rychlejší o několik řádů, několikrát je to rychlejší, než když to čtete z databáze, plus je tam ten rozdíl toho dotazu do databáze a dotazu do té cache. Takže jako ten, jako určitě na vyzkoušení. Třeba takový ty typický slovníkový, jak se to jmenuje, třeba seznam zemí, že jo? Tak to si tam hodím a nedělám dotaz na seznam zemí. Nemusím to kešovat nějak jako externě, třeba na úrovni fasády, nakeše mi to doktrína a pomocí těch findů to najde strašně efektivně v té keši. A takže shrnutí, co jsme si řekli, ukázali jsme si, jak psát entity, že je dobrý používat code first, jak potom se s entitama pracuje v nete, jak se efektivně poskládají dotazy, nějaký úplně jednoduchý příklad těch modelových tříd a kešování. A možná někdy, už to tady Mati nakouslo, a i tady z MOLu to nakouslo, zapisování do databáze, čtení z Elastiku, nějaký chytřejší, a Command Query Responsibility Segregation, možná někdy příště, nějaká přednáška. To s tím hodně souvisí, s tím výkonem taky. Takže dotazy? S IDčkem a order by ID. Když stránkujete, tak máte v podstatě dva způsoby, jak stránkovat. Buď to offset a limit, anebo stránkujete, kolega tomu říká tady s pointerem, když si řeknete, že chcete ty záznamy seřadit podle IDčka a že chcete záznamy, které jsou větší než ID, načtete si jich třeba 20 a zapamatujete si poslední IDčko a zase řeknete, že chcete 20 dalších, které jsou větší než to ID. Tak to je výrazně efektivnější, než když stránkujete limit offset, protože čím větší offset máte, tím větší ty data musí databáze procházet. My to používáme v aplikaci tady tohle, ale většinou to nepoužívám právě s query objectama. A taky jsem nad tím přemýšlel, že by se to tam nějak hodilo, ale nevím úplně přesně, jak by to vyřešit ideálně, aby to API nějak rozumně vypadalo. Asi bych to řešil tak, že bych si normálně na tom query objectu bych si udělal normálně metodu, třeba after ID nebo only after ID, a pak bych mu řekl, že jich chci jenom apply paging limit 20 offset 0, a prostě bych si ten query object znovu fetchnul třeba. Tak bych to asi řešil teďka, kdybych chtěl jako nezbytně použít query object. Tam bylo dotaz? Já jsem měl teď vypadl. K tomu kešování, tam ten result, ten query cache? Kešování nad DQLkem, ta result cache, myslíš? No, tak jestli to pohledat správně, tak ta je nebo není, jak bude brzy na disku, kam se ukládá ta cache toho resultu? Doktrína má jako nějaký configuration objekt a tam si můžete nastavit asi 6 nebo 7 různých typů cache. Máte tam metadata cache, query cache, result cache a pro každý si můžete určit driver. A jeden ten driver je třeba jako void driver, takže se to neuloží nikam, pak je jako memory driver, který ukládá do pole, anebo si tam můžete hodit Redis. Jo, třeba array driver, já nevím přesně, jak se to jmenuje, to nepoužívám. A v podstatě výsledkem je, že vy si určíte, kam se to ukládá. Tak jak jsem mluvil o těch funkcích dodatečných v doktríně, jestli se tam dá nějak rozumně pracovat s window funkcema, třeba nad Postgresem. Já si myslím, dodateční funkce do DQLka. Já si nejsem úplně jistý, jestli window funkce jsou nějakým způsobem jakoby slučitelný s tím. Každopádně bys mohl ale, jakože s entitama, ale mohl bys nějakým způsobem udělat to, že si tu, jako tu funkci pro tu window funkci napíšeš do toho DQLka, a pak si třeba vytáhneš jako scalar result nebo array result, jakože bez entit. Protože nevím úplně, jak bys to namapoval. Mohl bys třeba asi, kdybys to chtěl mapovat, tak bys asi musel použít ten native query s tím result set mappingem. Nevím úplně přesně, tam se někdo hlásí dlouho. Ale Filipe, jak jsi ti mluvil o tom, že ty jsi vlastně jedním selectem jednoduchýš set těch entit v kolekci a pak si tam potom dotahuješ podle ID check ty první entity k tomu. No. Jak tam píšíš třeba
deficitu tady. Protože vlastně než ti proběhne ten první select, než si vykoná ten druhý, tak si můžu do databáze změnit. Jestli tam můžeš nějak blokovat zvuky nebo. Jo, dotaz je, jak řeším atomicitu mezi těma dotazama, mezi tím prvním DQLkem na ty články a druhým DQLkem na ty komentáře. Odpověď je, že neřeším nijak, stejně jako to neřeší Neta Database ani LeadMapper a nějak jako mě nenapadá, proč bych to řešit musel. Nevím, jestli máš nějaký konkrétní příklad, který by mi to mohl rozbít. No tak to si nejsem úplně jistý, jestli bych takovou věc úplně řešil takhle, nebo nad doktrínou. To mně přijde jako spíš nějaká věc, kterou bych si vyloženě zapisoval do něčeho read-only pro mě, čeho bych pak jako jenom vyloženě četl ty snapshoty. Nevím úplně, jak bych to řešil. No protože tady máš ten problém s tím, že když tam jako dáš ten join a vytáhneš to jakoby na jeden pokus, tak v podstatě se vracíš k tomu m krát n problému, který ti to jako doktrínu ti zabíjí. Nám to třeba, jakože když to uděláte hodně blbě, tak vám to udělá vteřiny úplně z ničeho. Takže jako tohle nevím, jak bych úplně řešil. Já bych se tomu asi spíš vyhl. Když víš předem, z jakým tabule to budeš, tak si je pozamykáš, read only, a procesy, co oni chtějí zapisovat, tak prostě počkaj. Ale jestli na to doktrína má přímo nějaký... Doktrína umí zamykat záznamy. Má tam dvě strategie, zamykání optimistický a pesimistický. A můžeš si případně normálně vytáhnout connection a zavolat si logtable při nejhorším. Takže jako vyřešit asi jde, ale úplně si nedokážu představit, že bych... Já bych se tomu problému asi spíš nějak vyhl. Já bych tomu něco stačil udělat transakci vlastně v query objectu kolem toho prvního dotazu a postřeče? Já si nejsem úplně jistý, jestli ti to transakce zaručí. Transakce ti zaručí, že se vykonají oba dva dotazy, ne? Zaručí, ale musí být nastavený na read committed. No, jasně. Tak asi to jde, no. Nějak. Ještě nějaký dotaz, tam mám pocit, že byly ještě nějaký ruky vzadu. Mám pokračovat tady teda, jo, OK. S triggerama mám úplně extrémně špatnou zkušenost, úplně nesnáším triggery, jsou to prasárna strašná, protože my používáme MySQL. Takže tolik bych tomu řekl. Každopádně triggery jako doktríně nějak nevadí, akorát je neumí jako generovat do toho schématu, takže si musí nějakým způsobem hlídat, abyste si je prostě vytvořili sami, že jo. Vím, že třeba já mám třeba na nějakých tabulkách triggery, které mě zakazují editaci záznamu, protože jedna nejmenovaná osoba nám lezla jako do databáze a měnila se to tam ručně, tak jsem tam udělal triggery, aby to nemohla měnit ručně. Neříkejte mu to. Hlavně nejak to obejít. Dědění entit a když bude private, tak to je zase o nějakým návrhu, že jo? Musíš si říct, jak to dává smysl ty entity od sebe dědit a jestli dává smysl, aby jako z toho potomka to šlo nějak modifikovat. Můžeš si třeba tu property dát private a dát si tam nějaký jako protected metodu, která ti dovolí nějakým konkrétním omezeným způsobem to editovat, že jo? Jo, to řešíš kvůli tomu magic accessoru, jasný. No jako já většinou směřuju k tomu, že když už to jako dědím, tak se snažím, abych tam měl na ty věci nějaký metody, které s tím nějakým způsobem manipulujou. Takže jako tohle bych řešil přes nějakou protected metodu, případně nějakou public metodu, kterou záleží, jestli mě to vadí, že se to udělá zvenku nebo ne. Když máš tu traitu a máš private properties, tak ten kód ty traity se k ním nedostane? Dostane, ale on je ignoruje schválně, tam je filtr, který bere jenom protected. A samozřejmě, když pak máš jako všecko private a máš, nebo to je jedno, a máš jako vyřešený to, jak se s tím pracuje, tak tu traitu prostě vyhodíš, že jo, když ho nepotřebuješ. Tak od toho jsou listenery, nebo já úplně nechápu, co je tam složitýho. Asi fakt jenom ty listenery, nebo jestli může kolega upřesnit otázku. Pane Mira,
Vladimíra Pavlík. Přesněte mi otázku. Ta moje otázka už je v tom pěti slaně, asi o země ty pozdí odpověděl. OK, tak vyřešeno. Asi listenery? Jo. Jo, OK. Jak na zapůjčení? Tak tam máš jako různý způsob, jak to řešit, jo. Mně se třeba poslední dobou se mi líbí ten přístup, co říkal Matěj, že rozsekat třeba objednávku na objednávku jakoby v e-shopu, objednávku ve skladu, objednávku pro účetnictví. A pak nějakým způsobem můžeš jako omezit to, kolik tam toho v té entitě máš a můžeš si tam jako nastavit, napsat jako metody, jaký si jako potřebuješ, jo. Jo, jasně, na ten stav. Tak tam si vlastně nějakou metodu, ne? Která nějakým tím jako omezuje. Tak tohle je ten typický příklad toho nějakého critical section, že jo? Který by si směl jako na začátku a na konci vymezit a udělat ty operace, který chceš, a když nevyjdou, tak prostě vyhodíš hromadu výjimek a všechno spálíš a prostě řekneš, udělej to znova, že jo? To se většinou dělá tak, že máš nějaký objekt, který ten stav jakoby drží a ty ho tak jako pošleš té entitě přes tu public metodu a ona si to přečte z toho objektu. Jakože tam nepošleš jako tu čistou hodnotu, ale nějakým způsobem to takhle můžeš jako ověřit. Nad prefekčem, to se ptal štěky, jo, nad prefekčem jsme přemýšleli a pokud si dobře pamatuju, pak jsi mi nebyl schopný dát konkrétní use case, kdy se to hodí. Jo, to jsou ty IDčka. Já už vím, co myslíš, to bylo to, jak jsme řešili výkon na dáme jídlo. Ale jako, už si vzpomínám, a mám pocit, že já jsem se zasekl na tom, že jsem nevěděl, jak tam udělat pěkný API, který bych pak nemusel třeba později mít, když si vymyslím pěknější API. Takže pokud vymyslíš pěkný API, který se mi bude líbit, tak to můžem dát. To mi přijde jako blbost. Ty fasády by měly odpovídat nějakým use caseům podle toho, co jako s tím modelem chcete dělat. Třeba jak jsem ukázal jako blok fasáda, která prostě nějakým způsobem mi umožňuje číst články, fasáda na to, že mi umožňuje je psát. A to se vám nemusí jako jedna ku jedné promítnout na prezentry a komponenty. Takže tak, no.